Tak co, Štěpánku, jak se ti to líbí? Koupel poslední. Doufám, že to je poslední. Řekni, kolika centimetrová je to zima? Já nevím, zatím tak hluboko jsem neklesnul, ale typoval bych to tak na 1 centimetr. Jo. Jsem zdravý, jestli to nevidím. Fintu. A povedla se. Jsem si ušetřil metr. Tak se projdem trošku po proudu. Jo, už je to pěkně do půl stehen, paráda. No, radši trošku zrychlím, než tady zůstanu třeba. Protože to opravdu není teplý. Tyhle, no, už ty nohy necítím. Už to tuhne. To je šťáva. To dává, ty vole. Ty krávo, to je zima. Jak to tady teče? Tak to, ty vole, hrozně studí. Ty vole, to je peklo. To je studený peklo. Já jsem tu. Ty vole, na mě to všechno tuhne.